LPS Melody. Pátý díl. Pokračování teda. Tak co, pojedem? Jasně, máme všecko zbaleno. Jenom jdu přichystat auto. Ty zatím zamkni je? Tak jo. Tak jo. Jo, a vezmu i ty věci. Tak teda zamkni barák a přijď za mnou pak, jo? Jo, jasně. Čup, čup. Tak snad vše máme. A snad na té chatě bude dobře. Snad. Když Melody a Jackson dorazili k chatě zvonice. Tak hele, stávej, jo jasně, tak jdeme, tamhle už nějakou chatku vidím, pojď, jo, já zase vezmu ty věci. Jo, jo. Snad máme vše, že? Jo, snad jo. No wow. Co je? Wow. To je úplně mega super. Wow. Dejte zvonice. Jo, tady budeme bydlet. Bydlet. Kempovat. My nebudeme kempovat, my tady budeme jenom takový menší dovalence. Jo, to máš pravdu. Tak jdeme, máme tu takovou veličkou postel. Pojď, jdeme si vybalovat, ne? Jo, jasně. Ale je to fakt mega hustý. Jo, to jo, tak jo. Vybalím všechny dečky. To dám všechno sem, aby se nám pohodlně spalo, víš? Nejsou zas tak měkké ty madrace, ale jde teda veliká postel. Jo, to teda jo. Dále si vybalíme zase další věci. Všechno to vysypu a kufr. Ten si zámě zatím sem. OK, jdeme vybalovat. Prázdná taška. Takže tu si dáme asi sem někam. Tak jo, co budeme dál? Počkej, tady se to dá tenhle stoleček udělat, to je vymakaný, koukni. No wow, to je úplně mega hustý vymakaný. Jo, to teda plnic dáme sem. Wow, takže tam si dáme všecko jídlo. Sem si dáme takhle. Tak. A kam se zbalila jídlo? Sem. Jo, super. Tuhle krabičku dáme tak sem. To umyvadlo je docela nízko, takže to může být jako takhle i stolička. Tak jo, další tady máme nějaké jídlo. Jídlo dáme zatím na stůl. Je. Tak, jídlo. O, mašličky, to jsou moje. Kdyby, jak by mi tahle spadla, nebo tak. Ty si dám třeba na tuhle poličko a koukni, máme tu i dárek zdarma. A co to je? To je hřeben, to je super. Jo, to jo, psali tam, že je tam nějaký dárek zdarma a prej, že si ho můžeme i vzít domů. Wow, super.
Jde. Jdej, mám ještě granulky pro tebe. Mňam, díky. Jo, nemáš radši. Ježiši, máme toho jídla nějak moc. Já jsem ho nezbaloval. No jo. Rádko? To si dáme, kam ho dáme? No třeba sem. Tady máš i medvídka na spínkání. Je, díky vám. Pani, ale víš, co se mi tady moc nelíbí? Co? Tohleto otevřené okno, máme to u postele a někde nám sem klidně může vlíst. Ale prosím tě. No co je, nedá se ani zavřít. Ach jo, jdu ještě se to dodbalit. Takže na poličku sem si dám mašličky. A tady mám takové do náhrdelníky, nevím, jestli je vidíte takové to. Jo, máme to i mobil, takže mobil. Dám třeba sem do houpací sítě. Máme tu jednu teda houpací síť. Nenáhrdelník. Oh yeah. A nějaké brýličky jsem nám zbalila, takže ty asi dáme do houpací sítě. Je. Au, promiň. No nic. Jo, super. Vše máme zařízeno. Hele, nechceš jít na nějaký výlet? Na výlet, jo? Teď jsme se tvé přijeli, ne? A už je 6 hodin večer. Jsem nějaká ospalá, no vidíš. No tak půjdeme zítra brzo ráno, bereš? Ale nebo chceš jít teďka? Pozdě večer? Ach, tak až zítra, no teda. Já jdu spát. Hele, já budu spát tady. Nebo tady spíš budu spát. Dobrou, tady máš Méďu. Jo, díky, dám si ho sem. On je tak velký a spí s Méďou. Věřili byste tomu? Hele, co jim tam říkáš? Vůbec nic. Já jdu teda tak spát. Ježiš, to je velká postel. Tak jo, zítra já dám teda budíka ještě. Na 6 ráno jsem to dala, cože? Jo, na 6, protože půjdeme brzy ráno, jak jsem říkala. Já teda půjdu taky spát. Přikryl. Dobrou, zítra, jo, zítra.